Tak analyzovali, já jsem samozřejmě hned na tiskovce to označil za chybu naši, jako moji a realizačního týmu, což za čím si stojím nějakým způsobem, ale samozřejmě i chyby herní a věci, které se na hřišti nějakým způsobem udály, jsme vyčítali hráčům, takže jak se říká, jsme na stejné lodi, tak doufám, že ta sebereflexe bude od nás hned v tomhletom nastávajícím zápase. Musíme zlepšit pohyb, musíme být agresivnější, důraznější, prostě vrátit se do těch výkonů z podzimu. Ty si myslím, že byly nadstandardní a znovu opakuji, ty zápasy se Slaví s Spartou byly výborný, bohužel nám chyběl výsledek a já věřím, že tentokrát by mohl i ten výsledek se k tomu připojit. Plzeň je výborný mužstvo, prověřený evropskou soutěží, což je pro nás veliký oříšek, ale na druhou stranu já říkám pořád, pokud předvedeme takový výkon jako na podzim, tak jsme schopni určitě bodovat i s Plzní. Něco v hlavě máme, jestli k nějakým změnám dojde, to ještě se budeme dneska vlastně rozhodovat, ale něco v hlavě máme, takže doufám, že se dobře rozhodneme a pošleme těch 11 hráčů na hřiště plus ty střídající hráče v takovém stavu, aby mužstvo dotáhli k třem bodům.